Karla. Řekni rhododendron. Rhododendron. On to ukážu. Flaška vína! Co nám k tomu řekneš, Karle? Heže. To vychlastal sám. To ti pomohl. Že mě pomohl právě pan Jameson. Což je paní Zdislava. No jako, pan Jameson to jako, vole, jo, jako to je problém, jo? Mhm. No. A znáš se s ním osobně? S panem Jamesonem osobně neznám. Proč? Tak my to máme nějaký rozdíl jako 200 let, jo, ale ovšem, jak ukazují v té televizi, jako soud a chobotnice, jo, tak vlastně on opravdu spadl přes tu palubu, jo, a držel ten soud, ano, ten spad s ním, ale já úplně náhodou, no, jako mořská pana. Já jsem tam náhodou plul a teď vidím sud a ty vole chlap, jo. No ty vole, chlap a sud. Vole, no to okamžitě musím zachránit. Tak jsem je vzal do mých poutví. Ovšem, tady byl trošku problém, protože já jsem měl zrovna jakože jsem se rozmnožoval, jo, tak jsem prostě rozšířený poutve a v těch poutvičkách byly ty semínka takový, takže... Jako někdy, jo? No, a já právě jsem ho viděl, jakože je hrozně samostně a je potřeba pomoct, tak jsem ho těma ikrama a tím semenem jsem ho přikryl i s tím schudem. A normálně jsem ho prostě vyvrch na povrch. No. Jako na souš? No, vyvrch jsem ho na povrch. To je prostě, no, na povrch jsem ho vyvrch. No! Pak tam přišla jaká... To čert nechtěl. Že jsem nějaká, vole, čupka, která jsem myslela, že, vole, nějaká, vole, skoťance. No, tak jsem takové, ha, a já ho musím zachránit. Promiň, ale... Ty si tady pluj. Pluj si. Rybička!